je trošku legrační. I was in northern Mozambique. Byla jsem v severním Mozambiku. And I was a little bit grouchy. I told you before sometimes. Byla jsem taková trošku nevrlá. Říkala jsem vám, že někdy se to stane. Why was I grouchy? A proč jsem byla taková nevrlá? Do you want to know? Chcete to vědět? Okay. Dobře. If you said no, I won't. Kdybyste řekli ne, tak bych vám to neřekla. I'll tell you. Dobře, tak vám to řeknu. We were having a graduation for hundreds of pastors. Měli jsme tam poslední tu pro pastory, kteří skončili školu, tak jsme měli tu ten ceremoniál. We have 10 Bible colleges. We have graduations all the time. Máme 10 biblických škol, takže máme stále tyhle ty záležitosti. And there were foreigners there. A byli tam i cizinci. Pastors and foreigners. Byli tam pastoři a cizinci. And they were there with the children. A byli tam s dětmi. Hundreds and hundreds of children. Stovky, stovky dětí. And for some reason, the foreigners and the pastors thought they should eat first. A z nějakého důvodu ty pastoři a ty cizinci si mysleli, že by měli jíst první. Just telling you what happened. To vám jenom říkám, co se stalo. So I came in my Land Rover. A tak jsem přijela s tím svým Land Roverem. Never looked at the watch. Nedívejte se na hodinky. I got to the centro de alegría, the center of joy. Já jsem přijela do toho města, de alegría, to centrum radosti. And I'm getting out of my car. A vystupuji z auta. And all the children ran up to me. A všechny ty děti ke mně přiběhly. They said, Mom! A říkali, Mami! Mama! Mami! All those foreigners! Všichni tihle cizinci! And those pastors! A tyhle pastoři! They ate all the chicken! Oni snědli všechno kuře! We're hungry! A my máme hlad! Those foreigners! Tihle cizinci! And those pastors! A ty pastoři! They didn't leave any chicken for us! Oni pro nás nenechali žádné kuře! You're kidding! Vy se What were they thinking? Na co mysleli? Can't they know that children should eat? Co pak nevědí, že děti mají jíst první? I'm supposed to be kumbaya. A já mám být taková milá. Sometimes. Někdy. I'm not like that. Taková nejsem. I march into the kitchen. Pochodovala jsem do té kuchyně. Now in my country. A v mojí zemi. The cooks who have worked with us a while. Ty kuchaři, kteří tam s námi pracovali, tam nebyli. Very fat. Jsou velmi tlustí. Fat cooks. Obrovští kuchaři. They come in like this. Oni přijdou takovýhle hubení. After about 5 years, they're like this. A po 5 letech jsou obrovský. 7 years, they're like this. A po 7 letech ještě větší. Why is that? Proč to tak je? I told them. Já jsem jim řekla. All our whole teams. Celému týmu. You can eat as much as you want. Řekla jsem jim, ty můžeš jíst, kolik chceš. So they do. Takže to tak je. So they do. Takže to tak dělají. So I went to those cooks. A tak jsem šla za těma kuchařema. I said, excuse me. Řekla jsem, s dovolením. Are you hiding any chicken? Máš schovaný nějaký kuře? Are you hiding any chicken? Máš schovaný někde nějaký kuře? So I took it out of their bata, out of their robe. Takže jsem jim to z toho pláště vyndala. Z té baky. Put it in the box. Dala jsem to do krabice. Put it in the box. Dala jsem to do krabice. So they put it in one box this big. Takže jedna krabice byla plná. All the rice was gone. Všechna rýže byla taky pryč. No rice. Žádná rýže tam nezbyla. We had bread. Měli jsme tam chleba. They said, that's for tomorrow. A oni říkali, ale ten je na zítra. I said, not anymore. Já jsem říkala, ne, už ne. It's for now. Je to pro dnešek. Because the children. Protože ty děti. The children are hungry right now. Ty děti mají hlad právě teď. I'm so glad they didn't hide you. A já jsem ráda, že jste nebyli schovaní. So many countries hide their children.
víte, že je neschovali. Víte, tolik zemí, tyhle děti schovává. Přijdete na shromáždění a žádný děti tam nejsou. Everybody's like grown up. Každý je tam jenom ten dospělej. I'm so happy. A já jsem tak ráda. Nobody hit you. Že jste se, že tyhle děti tady dole nikdo neschoval. Ale! Takže my jsme říkali těm našim dětem. And also the widows and the old and the crippled. A taky vdovám starým a těm, kteří měli nějaké tělesné problémy, oni taky nejedli. The reason they had meat is they weren't fast enough to get there before the pastors and the foreigners. A proč se nenajedli? Bylo, protože nebyli dostatečně rychlí, aby přeběhli ty cizince a ty pastory. I'm just telling you my story. Já vám jenom říkám ten svůj příběh. So I tell all of you can sit down. A tak já jsem jim řekla, všichni se posaďte. I asked my friends, the cooks. Požádala jsem své kamarády, ty kuchaře. To give up the bread. Aby ten, vydali ten chleba. Please. Prosím. I said, look them each one in the eye. Každému z těch dětí se podívejte do očí. I said, I'm going to give out the chicken. I'm going to give out the chicken. A já, protože já budu to kuře vydávat sama. I didn't want them hiding any under their butter. Já už jsem nechtěla, aby si žádné podařilo se jim schovat pod ten plášť. And I picked it up. A tak jsem to brala. I looked each one in the eye. Podívala jsem se do očí každého toho dítěte. This is very important. Tohle je velmi důležité. You must not look at the multitude. Nesmíte se dívat na ty množství. Above their heads. Nad jejich hlavy.